Cukrovka je závažné onemocnění, které vzniká neschopností organismu udržovat normální hladinu cukru v krvi. Pacienty s léčenou cukrovkou ohrožuje na životě snížená hladina cukru hypoglykémie. V krvi je cukru nedostatek kvůli nevhodně použitým lékům nebo lačnosti. Výhodou tohoto onemocnění je, že diabetik svou diagnózu zná a většinou dokáže v případě problémů požádat o pomoc a zároveň poradit. Při dosud neléčené cukrovce vzniká stav hyperglykémie, v krvi je nadbytek cukru. Příznaky hypoglykémie, nedostatku cukru v krvi, jsou nevolnost z hladu, slabost, studený pot, bledost, zrychlený puls, zmatenost, změněné chování připomínající opilost a třes končetin. Může dojít i k vzniku křečí a bezvědomí. První pomoc V případě akutní hypoglykémie u pacienta při vědomí podej postiženému sladký nápoj, například kolu nebo oslazený čaj. Případně mu můžeš dát na vycucání kostku cukru. Pokud není schopen sám udržet hrníček se sladkým nápojem, nenalévej mu nic do úst. Pokud je v bezvědomí, postupuj podle pravidel resuscitace a volej záchranou službu na lince 155. Příznaky hyperglykémie nadbytku cukru v krvi jsou výrazná žízeň a časté močení, zvýšená únava, spavost, nechutenství, zvracení, zrychlený tep, bolesti hlavy a zápach dechu po acetonu. První pomoc První pomoc poskytneš podáním čisté vody. Následovat by mělo okamžité přivolání zdravotnické pomoci na čísle 155 a převoz do nemocnice.